jsem našeho videjka a dneska tady máme další videjko z Magic Craftu s Makým. Čusík. Ano lidi, pojmenovali jsme touto sérii Magic Craft, protože jsme to teda o tom nějak mluvili minule. Nicméně, dneska lidi se nacházíme konečně někde jinde. Hele, tady je znova ta věc. Já nevím, kde seš. V těch upířích to. Vampire book. Ukáž. Upíří knížka. Počkej, tady v tom je krev. To je kontejner na krev. A vampire knížka je úplně na houby. A zase tady, no počkej, já se na to schválně kouknu. Zase tady ten upíří meč. Meč, ten tam byl, no. A zase ty blood battled bottle teda. Zase v tom je teda nějaká ta upíří nějaká voda, no. No, reálně. Určitě, já bych se jednou třeba chtěl třeba... Jednou to můžeme. Zkusit udělat tím. Jo, koukám, že tam je něco napsané, něco úplně v nějakém divném jazyku, no. To bude zajímavé, určitě někde to zkusíme. Ale dneska, lidi, teda se konečně chceme už zabydlet nějak, aby jsme teda měli nějaký point, odkud bychom teda mohli jako chodit, chápem se. Na jakou stranu dám? Ale já nevím, chceš třeba tady už se někde zabydlet, ne? Já jsem zrovna šla na tu druhou. Nechceš jako tady už se někde zabydlet? Dobře, tak. Počkej. Se přebrodím přes tu vodu. Jakoby, protože kvůli tomu, že to jsou planiny. O to mě jde. Máš že prostě tady rád planiny. Nejsou tady nějaký jako příšery, nic. Jo, tahle to je prostě klasika planiny, nic víc. A viděl jsem tady někde v dálce, teďko to tady nevím, kde teďkom dáje jsou, ale viděl jsem tady teďko, že tady před chvíličkou byli nějaký bojovníci proti upírům. Prostě jakože upíří ty... jak to říct, no, hledači, zabijáci, lovci upíru, jo, to je spíš, ono to je to slovo. Takže bychom měli být snad bezpečí, teda aspoň já to doufám. A jinak lidi, mám ty saplinky. Jo, Maki chtěla sapling, no. Vlastně v minulém díle jsme našli, že ten mandrill wood klasický a pak takový světle modrý. Nějaký silver, myslím, že tam bylo něco takového napsaného a mám oba dva. Jo, tamhle ten strom. Ještě ten zelený, ten nemám. Dobře. Au! Co je? Aha. Co? Tady. Aha, dobře, Illager, dobře. Utíkej. Já zdrhám. Hunter Illager, dobře, to je zase něco novýho. Takže... Já jdu pro ten zelený sapling, jo? Jo, já si musím teďko rychlosti najít, jaký je ten... Ten, myslím, že to byl, ten port? Jo, to je ono. Jo, a jinak pak přijde mnou na ten zelený sapling. A ty kráso, pak se podívej na tu podlahu, co tady budeš přecházet. Já nevím, kde jsi, že jsi tam, jo. Už zelený já sapling. Jdu k tebe. Podlahu, jo? Jo. Hned jí poznáš, neboj. Co to je? Apatit ore. Potřebujeme ironový pickaxe, který furt neustále nemáme, no. Já iron mám... Ne, mám silver. Mám silver a gold. Jo. Co je to tady dole? Koukej na to. Dobrý, už mám sapling. Koukej na to. A jo, tam bych nechodila. Slyším zombíky. Ale jo, nějak lidi, čumte na ty... na to světlo. To je fakt ono, jak jsem právě říkal... Jo, tam nebudu chodit. Že opravdu, když tam budete mít tmu, tak fakt bude tma. A ne, že bude jenom jako šero. Pojď sem. Já se zbojím, co tam zas našlo. Hej. Ukáž. Kde seš? Tady. Tady. Otoč se doprava. O. Co to je? Nevím. Je a tady hezký potůček, to jsem v životě Minecraftu. Maky, pozor, drak. Kde? Hustý. Bejt nám tam nechodíme. Jo, tam nejdu. Ale vidíš ten potůček, jo, nevidíš si ještě moc daleko. Tady je potůček udělaný. V životě jsem neudělal v Minecraftu, že by byl udělaný potůček. To je někde, no. To vím, že takhle funguje. Že se to dá i vytvořit, že uděláš prostě samotný potok. A prostě ti to bude fakt tec a dělat to ten zvuk a můžeš dokonce do toho napojit i kolo. Tak to budu dělat. Který ti bude vytvářet třeba energii a podobně. Jo, jinak lidi, tady budem pěstovat, vám říkám. Dobře. Budem pěstovat, budem mít farmu. Si musíme najít nějakou oblast, kde se dá... Kiklop, Maky, jo. Kiklop, kde? Tam před náma. Jo, už ho vidím, jak to, že není v té bance takový. Hele, nevím. O, divný. Je to zvláštní, že tady teda nemáme kiklopa v banice. A jinak, Maky, kam se teda, kdy se teda u toho? Co? Je se... Já vůbec nevím. Líbí se ti to tady? Jako mi to tady celkem přijde celkem v pohodě, tak jako já nevím. Jako můžem, ale radši by šla někam jako vejš. Vejš? No, jako myslím, ne tak jako... Jak to říct?
Co? Nic, tady nahoru by šla, jako na tuto stranu. A dík jsme jako vejš, že... Víš, zase to bere jako tak, že my no jsme jasný, vejš. No jasně, ale tady máš takovej prostě přepad, kde jsi jako dole, vidíme se. Já bych se dostala nahoru a tam se rozhlídla. Tak se rozhlídni. Až budu nahoře. Tak jo, a já to nechám na tobě. Proč? Udělej mi schůdky. Jenže ty mi bereš všechno materiál. Ne, ne. Tak ne, mi tam překážíš. Máš tam dirt. No tak já, ale ty máš mi udělat schůdky, jak se mám dostat já teď nahoru. No, tady máš... Čím přemýšlíš? Dávám ti tam stone. Kam? Dolů. To je super. Ne? Lidi, čím přemýšlí? Lavou. Ty nějakou máš? Ne? To jsou strašně zajímavý stromy. Ty máš furt s těma stromama? Já nevím, prostě jsou zajímavý. Úchyl na ty stromy? No třeba jo. Další portál. To jsou ty to jsou dimenzionální dveře, to znám. To jsem se Simonem jednou zkoušel. A nemohl jsem se odtamtu dostat. Tam nechoď, Maki, když tak, já jo? Já tam chodit nebudu. Pro info. Já Maki, myslím, že jsem to viděla zrovna. Nechtěli jsme se náhodou ubytovat, tak ty furt někam lezeš? Tak já se rozhlížím, ježišmarja. Ale to bude můžu tak někdy příště. Kdo bude stavět baráček? Co? Jak bude vypadat zahrádka? Já to budu dělat, ne ty? Ale jako, já bych spíš už něco postavil, protože já nechci furt jen cestovat někam do prdele. Já vybírám dobrou lokaci. Dík, to už jsme jich tady měli. Ne, špatná. Tak budeme bydlet tady? No sláva. Tady je to celkem rovný, mě se to totiž nechce pak kopat. Konečně. Dobře, já si udělám postel. Já ji už mám. A tak. Ok, a rovnou si můžeme udělat nějaký krafťáky a všechno možný, prostě ať máme věci. Kde teda uděláme základ? No tady chceš udělat přímo jakože základ? No jasný. Tak jo. A jo, nemáš dřevo? Mám dřevo. Když počkej, já mám sekérku, tak dobrý. Dobře. Takže rovnou vezmu nějaký dřevo a koukneme se možná i na ty první questy, ne? Můžem. Protože tam jakoby, ne že ne, já si myslím, že ty questy by nás měly vést. Už spím. Jo, měly by nás vést jakoby přímo, jak máme pokračovat v tom modpacku, že jo, klasika. Jo, jo, určitě, tak já si sem taky něco tady skopu a zasadím si sem ty stromy. Ježišmarja, zase ty stromy. Ježiši, nech mě bejt, aspoň bude mít dřevo. Dobře, no. A na stavbu toho domečku. Dobře, no a mám i koul už tady, jak tyž taky super, ale ten iron by se teda jako hodil, mám ta, ale... dala jsem tam 3. Jo. Do toho. No si můžeme udělat první ten pickaxe aspoň tím pádem. Jenom teda jako fakt reálně nevím, jak teda ale budeme svítit v těch kejvkách. Já vím, že minulý díl jsme teda skončili tím, že jsme tam teda viděli velkou kejvku, to jako vím, ale... Jsme právě potom říkali, že jako to nemá smysl, když tam není vůbec nic vidět, jako to fakt nemělo smysl. Takže nakonec jsme šli úplně totálně někam jinam. O, 3 irony, super, už jsou vypálený. Udělám čestku. Aha, dobře. Čekej, to tam pryč, tak dobrý. Tr, 1 ouková čestka, děkuji. Tak já už mám hezky rozasený teda ty stromy. Ok. A teda budu to muset pak tady nějak vyčistit, protože je tady strašně moc jako ty trávy, listí a tak. Všeho možného tady hrozně moc, viď? Jo. Dobrý, hele, já se podívám teda, dám... Skills. Jinak to železo se ti už vypadalo, jo? Jo, já jen koukám, questbook, tak, to jsem chtěl. No, v čem máme začít? Introduction, takže to je jakože uvítání, což je teda první kapitola nějaká, tady koukám. V čem máme tady jako něco jako teda udělat? Bone sword, basic mob farm, sign here, here and here, co? Jakože se máš někde podepsat? Jo takhle, boj si takhle ti odemknou nějaký quest. Ojojojojojojoj, takhle si ti to odemkne, to je hustý. Tak já se jdu už taky na to. Jak se to odemyká? Hele, prosím tě, doma běž na tu hlavní. Prostě jako na to kliknu. Jo, ale běž na tu hlavní a tam máš takovou, jedno, je takový bílý a jmenuje se to sign here, here and here. Cože? Ten quest se tak jmenuje. Vůbec nevím, co myslíš.
V té jo, už knížce. To mám, už no, to mám. Paráda. To no, sebrala jsem to. Tak z toho získáš nějaký coin a copy of contract, co to je nějaký, nevím, nějakou věc, ok. Pak je tam a gift. Visit Dimension Overworld, jasně, to jsme splnili, 150 coinů a Forgotten Trash Can. Počkej, protože jsme získali koš na odpadky. Je to možný. Losing currency. If you die and lose currency or change dimension, you will notice all of your hard-earned money has vanished. On... Co? Počkej, když mám dát jako lomeno pay? A co to jako napíše lomeno? Reálně nevím. Hej, to je divný. Teď to je fakt divný. Ok. Jo. Mám teda Forgotten Trash Can nějakej, nějakej... O, já jsem to získal základní věci. Jo. Hustý. Jinak musíme pak ostříhat ovci kvůli posteli. On tam je quest i na postel, jinže jak já jsem jim kradl, tak ho nemám, že jo? Maky, vážně mám krysí hambáč. No vidíš? Wooden longsword. To má 5 damage, to má 30,75 a to má 4, dobře, takže stoneový je samozřejmě furt lepší. Takže zatím budeme používat stonovej, wooden, ten můžu když tak potom vyhodit, ten doufám, že se za chvilku despavne. A asi tak. Dobrý, co další questy? Co tady ještě máme? Dobře. Choice reward, to nevím co. Oh, co mám vybrat? World's smallest... Vážně, tady si můžu koupit ty housle? A jo. Já pink si vezmu balónik. Housle. Já mám housle. Pink balónik. Čum na mě. Mám housle v ruce. Já to není vidět, jak jsou malinký. Slyšíš to? Jo. Já hraju na housle v Minecraftu. Balónek. Balónek. Hustý. Je to z modu Stupid Things. Aha, no. Hele, já ho můžu nafukovat. Jo, čuč. A už zase lítá. Ježišmarja. A máně ho prdneš a normálně, kdyby si chtěl jíst, tak ho nafoukneš. Jo, to vidím. Boha, a dobrý by bylo spíš, kdyby ho mohla někam umístit, jakože... Jo, no. To třeba potom bude, uvidíme. To si nechám. Jinak já mám teda ty housle, tak když na to držím CTRL, tak mi to ukáže, jak se to kraftí. Jaj. A je to docela jednoduchý celkem, jako se docela divím, že to je celkem jednoduchý. Aha. OK, co tady máme dál teda v questbooku ještě, co bychom teda mohli teď koukám dělat? Time in the bottle, zase nějaká taková ta časová... Jo, taky jsem na to koukala. Koukám. Independent darkness, ok. When night comes, you will soon notice hope, light and everything holy has forsaken you. Jasně, že si máš udělat 8 stoneových torček a 3 lucerny. To je quest, jo. Aha, já jsem teďka si udělala quest na takovou tu plácačku, nebo co to je. Dobře, plácačku. No, plácačku. Kde je plácačka? Jaký quest je plácačka. S tím craftingem. Jo, to máš to crafting normální, jakože v ruce. No, dyť jo. Hustý. Od čeho jiného? Nechtěm bejt, já to vidím poprvý. Pak tady koukám, že jsou questy s nějakýma bossama. Kill Sea Serpent. Oh, my jsme to splnili. 250 a loot reward z toho mám. Pozor, má... Aha, takže music disk jsem dostal, tak někdo. Ale nějaký special music disk. To je nějaký novej z Betweenlandu, okay. Ale i v upíři, jak jsou upíři, tak tam jsme taky něco udělali. Upíři, Mystical Agriculture, Magic Legendary Artifact. Kde jsou upíři? Magic and... Je to taková ta červená hůlka. Aha, ok. Crystal Flower, jasný. A teď koukám, Vampire Fangs, jojo. 75 loot reward, Bone Shield jsem dostal a Vampirism Guide! Takže máme návod, jak se stát upírem. Maky, vážně tady potom si můžeš vycraftit svoji vlastní tu rakev. Oh. Jakože právě na toho upíra, že jo. A become a vampire, tady se máš potom s toho tím upírem stát. They call the count because I love the count things. To vůbec nevím, co je ten count, dobře. Discover the vampire forest, to jsme tam teda taky byli. Získal jsem za to Ender Mailbox, dobře. A Blood Battle jsem do toho dostal. Mm-hmm. A máme potom porazit nějakýho upířího barona.
získáme za to 500 coinů a nějaký black market container. Dobře, takže to je docela zajímavý. Já jsem dostala tohle. Co to je? I to je Envilka, ne? Jo. Super, a to bude dobrá, to se podle mě nezničí, protože to vypadá jako, že je obsidianová. No, je to obsidianová. A já mám hele tohleto. Mailbox, můžeme si posílat věci. Ježiši Maria. To je jako vážně. Počkej, hodím, já tam hodím třeba, hele, jeden Oakwood, jo. Můžu ho tam dát? Nemůžu? Proč tam nemůžu dát Oakwood? Teda, já už mám malou čestku na ty věci. Ale jako jeden Oakwood tam nejde dát, tak já nevím, k čemu to je. Počkej, možná když tady dělám ještě jeden mailbox, takže bych teďku to tam jako dal. A třeba to můžu jako poslat tobě? Ne, jo, ne. Ale to bych jí musela dostat já. To je zvláštní, protože jsem dostal právě dvě, víš, jakože... No tak mi dej mi jednu, zničí a dej mi jednu. Tak proč mě zničíš? Zničit nejde. To pikexem, víš, musí zničit. No. Tak jí dej mě. Schválně, budeme si posílat poštu, lidi. No, někam jí šoupni. Co? Co? Ender mailbox, já ji můžu otevřít. Hele, nejde to. A jo. Nejde to, ale tak můžeme mít tady prostě dvě poštovní schránky. Ale já ji umím otevřít. Jo, to jde, ale nevím proč nemůžeš nic posílat. Když tak to ještě na to zjistíme nějak potom později. Ale už mi vyrostl strom jeden. Je dobře. Pecka. Ještě tady mám něco, že v tom Mystical Agriculture, tady máme taky nějaký ještě 50 coinů. Ale máme tady i ropu. Blízkosti. Jo, nice. Jo, jsou tady takový ty divný stromy. Jaký jako divný stromy? Jak dávají ten poison. No. Ten je daleko, ale... No, dobře. Lutrevard, získal jsem Frozen Fink nějakou, dobře. Crafting on a stick, dobře, 50 coinů a to je všechno. Jinak mě by teda zajímalo, co teda v tom shopu teda si potom můžem kupovat. Mám 777 coinů a vlastně... Za to si můžeme tady kupovat i různý věci, jako třeba iron ingoty, diamanty i dokonce, zatím nic jiného tady teda odemknutýho jako by nemám. Hustý. Ale je to hustý, že si můžeš takhle kupovat i jako různý jako tady jako bonusy, který vlastně ani, jak to říct, jako že by si to musela primárně jako vycraftit. Aha. Dokonce i jetpack, creative umbrella, co to sakra. Jo, takže... Třeba si prostě budeme jen tak prostě třeba něco můžeme koupit, no, což bude docela fajn. Já bych koupil třeba na začátek iron ingoty, co ty na to? Mohli bychom. Hele, jedny jsem koupil, máme jich 16. Tak mám koupit tak ještě jedny? Můžeš. Jako, můžeme jich a nebo třeba... diamant. Hele, to je jenom jeden. Právě, s tím nic neuděláš. Dobrý, já si jdu lehnout. Jako, musím říct, že to je docela jako zajímavý takhle, že prostě můžete i... si kupovat ty věci a nemusíte to prostě grandit někde. Ježišmarja, úplně super je tady, že máš to skládání těch čestek a těch itemů podle názvu. Jo, což je úplně pecka, úplně mi to chybělo. Dobře. Já udělám ještě jednu čestku, taky si tady, ať mám tady jako větší. Dobře. Pam, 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 tak a bum, ať mám větší taky. A vidím to tak, že jsem mohli do příštího dílu udělat nějaký základy. Mhm, asi jo, mohli bychom něco prostě vykrátit. A už vím udělat, přesně, no. Jaký dřevo použiju. Chceš ho vidět? Jaký dřevo? Pečky. Ať máme prostě nějaký základy v tom, že můžeme tady už mít nějaký baráček, ve kterém můžeme mít nějaký malej sklad třeba už. Tohle dřevo. A později prostě budeme třeba dělat nějaký jiný caviky. To dřevo. Takže představuji ti dřevo na náš dům. Oh, tohle. To hezký. A tohle. Hustý, tak jo, to beru. Libovka, že? Jo. Jinak koukám, že excavation dalších 50 coinů, mám tady ještě questík. Akashic Tome jsme získali, dobře. Chenscuba, ne. Maki? No. Já nevím, teď kouknu, jestli to máš taky tam, nemáš to, ale koukej, co mám. Jo, tak to běž pryč někam. Pojď za mnou. Daleko, já se budu koukat opodál. Já to otevřu. Ne, jsem, tady mám všude stromy, běž dál. Ježíš Maria, tak... Kam to mám tady třeba, jo, tady už je, můžeš. Jak je... Koukám na tebe. Tady jo, třeba, hele. Takže získáme buď z toho, když hotovo jde čenský, bude to něco jako lucky block, takže z toho můžeme získat buď dobrý věci, anebo úplný hovna. Dobře. Oh! Crescent hammer. Dobré k nějaký, jako něco k technickému. O, diamant! Oh, super! Redstone, dobře, co dál?
Ne, ne. Dobrý, v pohodě. Počkej. Ten po tobě nepůjde. No něco je tady neviditelného. Jo, to vidím, no. Něco Eligor the Almighty. Dvě věci jsou tady neviditelné. Něco zlatý a něco s... Pigmení to jsou. Všechno to jsou pigmení jenom. Dobře, tak do nich neflákej hlavně. Dobře. Ne, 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 Maki. Ne! Dobře, tak nic. Můžete mi sakra říct? Sakra, jo, načítá se to? Sakra, proč se mi tam objevily nějaký zuby? To jsou ironové spajky. Aha. Ale zase je to dobrý na obranu. To jo, to se může využít, ale... Že ono to k něčemu je dobrý. To se může využít, umřel, no. Ale to nevadí. Takže to můžeme když tak použít kolem naší základny, když ano. Prostě po nás půjdou nějaký... By tam udělala příkop. Vidíš. To je dobrý, že jo? No. A můžou, když tam prostě po nás půjdou, tak oni do toho spadnou a instantně budou umírat. Ty krásu, tak tohle budu dělat, je. A kár bychom třeba ještě pod to mohli dát hopry, aby ty věci, když tak prostě furt neustále chodily k nám, bych chcel. Jo, okay. Co tam máš dál? Ještě dám poslední dvě. Káru dál. O, ne. Utíkám. To si až... Ne... Že se to despawne. No. Nevím. Jak líta, čuček, jak je netopíři když, to. Jako co si budeme, jako tohoto nám neublíží, protože to je ta kuba na netopejrovi a jelikož netopejři rádi utíkají od jako světla a nás, tak si myslím, že je úplně v pohodě jako. Ok. A ještě poslední. Hej. Ona mi to sebrala! Já jsem to asi dal pravým na ně a ono to, tak nic no. Nevadí. Tak prostě poslední věc, bohužel. Nevadí to vůbec, myslím si, že je to super. Jo, ale je super, že tady ty chance cube jsou, že takhle aspoň můžeme získat random věci, takový jako... Co kdyby jsme něco teďko dobrýho dostali třeba, no. Pak okay. Dostaneš úplný prd, no. No, chápem se. A jsem hodně zvědavý teda na ty krysy, jestli bychom si třeba potom udělali nějaký výběhy. Pro ně. No jasný. To by mohlo být hodně hustý. A máme tady i toho chameleona. Jo, ty jsem už viděla. To si potom můžeme udělat zase pár. Ten rainbow armor. Aby jsme teda mohli zase vypadat. My jsme ani neudělali minule, víš co? Udělali myslím. Ne. Počkej, mám zase ten chance cube? What the fuck? Tak to vlastně nějak blblo jenom. Tak já to ještě otevřu, jo. Dobře. To je divný, že se mi to najednou objevilo v inventáři zas. Asi nějaká chybička. Já nechci nic říkat, ale jeden ten nedr... Koukám, jellyfish no. Už nemá netopíra. Koukám. Hele, jeden. Oh. Aha. Čtyřnásobně kompresovaný dirt jsem dostal. Takže počkej, zabijem ho. Pozor, no, Maki, pozor. Já, vidím. Zabijeme tady tu jellyfishe. Oh, Macha. Name tag, dva name tagy, paráda. No nicméně lidi, teď to dneska asi ukončíme, protože už jsme to udělali dneska docela dost a do příště teda budeme zase nějak potom pokračovat u Maki na kanály a Maki už teď asi dělá základy, co? Pomalu, ale jistě. Dobře, tak jo, uvidíme se příště a zatím čus. Čus.